Prokrastinace. Nepřítel nás všech. Znáte to. Máte něco důležitého udělat, ale ta mocná víla prokrastinace vás ne a ne pustit ze svých spárů. Místo toho, abyste s něčím důležitým začali, začnete uklízet svůj pracovní stůl. Pak uklízíte celý svůj pokoj, no a nakonec skončíte u toho, že jste uklidili úplně celý barák, jenom proto, abyste nemuseli začít s nějakou důležitou činností. Musím se pochválit, že už nejsem tak velký prokrastinátor. Nedělá mi problém si sednout a prostě má. No a vědecký výzkum mi to celkem chválí. Lidi, kteří neprokrastinují, dokážou se ovládat, jsou šťastnější, úspěšnější, mají lepší známky, mají trvalejší a pevnější vztah. Prokrastinátoři to mají opačně. Na konci tohoto videa budete vědět, jak přestat prokrastinovat. Pro ty, co neví, prokrastinace je tendence odkládat plnění úkolů, zvláště těch nepříjemných, na pozdější dobu. Naši předkové, lovci a sběrači, naprogramovali náš mozek na to, aby miloval okamžité odměny a nikdy nevynakládal zbytečné úsilí. Fakt díky. Posílám pozdravy do minulosti. Svět se celé proměnil. A to, co fungovalo lovcům a sběračům, nám dneska rozhodně nefunguje. Mozek touží po okamžitých odměnách. Ale to, co nás okamžitě odměňuje, bývá většinou špatné, neprospěšné. Naopak, to, co teďkom volí, bývá z dlouhodobého hlediska fajn, prospěšné. Určitě je lepší otevřít knihu a být odměněn znalostmi, i když to čtení knížky může být sem tam náročné. Jo, je to lepší, než když vytáhnete z kapsy telefon a vyplavíte dopamine při pohledu na nová upozornění. I chození do posilovny nebo pravidelné psaní článků na blog je teď pet. A z dlouhodobého hlediska vás to odmění více, než kdybyste jedli cukrovinky nebo se dívali na svá upozornění na telefonu. Mozek nedokáže vnímat budoucnost. Neuvědomuje si, že když teď něco odložíme na později, může to mít negativní důsledky v budoucnu. A naopak přehlíží budoucí odměny u prospěšných činností. To je jeden z důvodů, proč prokrastinujeme. Raději si vybereme něco snadného, co nás odmění okamžitě, než abychom se pustili do něčeho se vzdálenou budoucí odměnou. Ještě než se pustíme do praktických typů, přihlaste mi odběr, pokud mě ještě neodebíráte, točím tady především o produktivitě, rychlém a efektivním učení, o osobním rozvoji nebo třeba o time managementu. Zpátky k videu. Teď si řekneme o osmi praktických typech, jak přestat prokrastinovat. Jsme jenom lidi. Neznám žádného člověka, který by byl dokonalý a nikdy nechyboval. Sám jsem ve svých 21 letech už tolikrát šlápl vedle, že to až není možné. Ale místo toho, aby se ve svých chybách utápěli, se nad svými chybami zamyslete, použte se z nich a jděte dál. Americký psycholog Timothy Pichill ve svém experimentu přišel na to, že studenti, kteří si vyčítali prokrastinaci, při příští příležitosti prokrastinovali více než ti studenti, kteří se dokázali odpustit a svou prokrastinaci si nijak nevyčítali. Vyčítat si své chyby je skvělá cesta, jak se dostat do deprese. Sám mám někdy dny, kdy si vyčítám snad úplně všechno. Třeba to, že tady na YouTube natáčím trapná videa, na která se stejně skoro nikdo nedívá, anebo že jsem tamten nebo ten den skoro nic nedělal. Ale ještě nikdy mi ty výčitky nepomohly se zlepšit. Stane se jedně to, že nemám chuť nic dělat a mám chuť se zahrabat pod peřinou a už nikdy nevylézt ven. Mnohem účinnější je, když si řeknou, že je to OK, že už prostě to nemůžu změnit a hledám nějaké způsoby, jak to příště dělat lépe, jak se zlepšit. Takže ty, co se koukáš na tohleto video, nevyčítej si své slabosti. Přiznej si, že jsi leno, že máš problémy s prokrastinací a vymysli, co s tím. Výčetky a nekonečné lamentování v situaci je jenom zhorší. Čas je král. V knize Atomové návyky je skvělý příklad. Na start Tour de France se postaví nějakých 180 cyklistů. Všichni se stejným cílem. Vyhrát Tour de France. Ale nakonec v Paříži na Champs-Élysées stoupne na ten vítězný stupínek jenom jeden z nich. Nejsou to cíle, které definují, jestli budeme nebo nebudeme úspěšní. To, co říká nebo to, co předurčuje náš úspěch, jsou naše návyky, systémy a čas. Jo, nevyhraje ten cyklista, který měl největší cíl ale vyhraje cyklista, který nejvíce a nejlépe trénoval. Neříkám, abyste si přestali dávat cíle, ale jakmile dojde na věc, na cíle zapomeňte a zaměřte se na čas a malé návyky. Cíle nás nudy svazují a nedovolí nám začít. Strach z neúspěchu je prostě dost velký. A právě když se bojíme neúspěchu, tak to velmi často vede k nečinnosti. Zaměřte se na kvantitativní cíle. Už se nechoďte učit s tím, že musíte mít samé jedničky, ale prostě se jednu hodinu Učte. Neotvírejte Word s tím, že musíte napsat pět stránek bakalářské práce, ale prostě jenom jednu hodinu pište. Cíle zaměřené na čas vás odprostí od jakéhokoliv tlaku a očekávání. Už nemáte očekávání, že se něco naučíte na jedničku, nebo že máte napsat pět nebo šest stránek. Víte jenom to, že budete po nějakou dobu něco dělat. Nic vás nesfazuje a tím pádem ani vaše hlava nebude mít důvod si vymýšlet nějaké výmluvy pro to, proč vlastně prokrastinovat a té činnosti se vyhnout. Vnitřní přesvědčení. Když si budu někde uvnitř své hlavy myslet, že jsem inteligentní člověk, který se ve škole snaží, tak budu dělat všechno pro to, abych ten svůj vnitřní obraz potvrdil. Nějaká prokrastinace mi vlastně nebude ani zajímat. Stejně to bude u člověka, který jí zdravě a buduje svalovou hmotu. Tento člověk nebude mít problém jít do fitka, protože je to něco, co ho definuje. Kdyby do fitka nešel, tak to nalomí tu jeho vnitřní identitu, to jeho vnitřní přesvědčení, a to přece nechce. Identita je mocná zbraň v boji proti prokrastinaci. Nejtěžší je si ale nějakou identitu vybudovat. Každý váš čin, každé vaše chování je vlastně hlasem pro určitou identitu. Pokud máte na výběr mezi tím, jestli se budete učit nebo jestli se budete dívat na Netflix a vy si vyberete učení, hlasujete pro identitu člověka, který se dát učit pokud máte jít klasat s kamarády a nebo jít cvičit a vy si vyberete cvičení, tak hlasujete pro identitu svalovce. Abychom si nějakou identitu vybudovali, musíme své hlavě předložit důkazy. Pokud chci identitu člověka, který žije zdravě, tak by moje hlava, můj mozek měl spozorovat, že rádím zeleninu a cvičím. Jestliže víte, že na nějaké důležité činnosti pravidelně prokrastinujete, snažte se vybudovat identitu, která vám dovolí s danou činností začít a už jenom z principu jí nikdy ne odložit na později. Ku příkladu můžete den co den odkládat na později učení. A právě proto byste se měli snažit vybudovat identitu inteligentního člověka, který se rád a pravidelně vzdělává. Své chování ale nezměníte, když budete mít přesvědčení, že jste líní a chroničtí prokrastinátoři. Svou identitu změníte jenom tehdy, když bude vaše chování v souladu s tou danou identitou. A proto se před každým malým rozhodnutím sami sebe ptejte. Co by udělal člověk, který je inteligentní, a rád vzdělává. Šel by se dívat na Netflix ne, nebo by si otevřel učebnici. Co by udělal člověk, který je inteligentně rád se vzdělává? Šel by chlasat s kamarády a by si otevřel učebnici a něco se učil. Pamatujte, že každý váš malý čin, každé vaše chování je hlasem pro určitou identitu. O vlivu identity na naší výkonnost mluvím více ve videu, jak se zbavit zlozvyků. Spojte příjemné s užitečným. Studenti, kteří se snažili začít chodit pravidelně do posilovny, byli ve svých snách úspěšnější, pokud mohli při cvičení poslouchat nějakou napínavou knížku. Pravidla byla nastavená tak, že tu napínavou knížku mohli poslouchat jenom tehdy, když byli v posilovně. I vy můžete podobný typ využít. Spojte příjemné s užitečným a mějte jasně nastavená pravidla, která vám nedovolí dělat příjemnou činnost jindy, než když dokončíte nebo děláte nějakou činnost užitečnou. Oblíbený podcast poslouchejte jenom při cvičení na počítači můžete jedině tehdy, když se předtím 30 minut učíte. Aby to bylo účinné, odměny si můžete dopřávat opravdu jenom tehdy, když splníte podmínky. Jinak by to nemělo smysl. Pokud budete hrát na počítači, kdykoliv se vám zachce, a ještě zatím budete odměňovat za učení, nijak by vás to nemotivovalo. Přizpůsobte prostředí. Známý spisovatel Viktor Igo, autor románů Chrámatky boží v Paříži, bídníci, byl velký prokrastinátor. Prokrastinoval tím, že chodil do společnosti, seznamoval se s novými lidmi a opíjel se. Psaní se nakonec donutil tak, že své komorné přikázal, aby zavřela veškeré jeho společenské oblečení do trezoru a on tak k němu neměl přístup. Celý půl rok měl jenom jedno jediné pyžamo. A právě to, že nemohl chodit do společnosti, nemohl prokrastinovat, ho donutilo, že nakonec začal psát a napsal román Chrám Matky Boží v Paříži. Jeden pán si po každém použití schovává televizi do sklepa. Nemůže jen tak bezmyšlenkovitě prokrastinovat. Musí jít do sklepa televizi Naladit kanály a až pak se může dívat. To všechno vyžaduje spoustu úsilí, a proto raději pracuje anebo si čte. Nechoďte prokrastinaci naproti. Přizpůsobte své prostředí tak, aby nějaká prokrastinační činnost nebyla vaší přirozenou první volbou. Pokud víte, že se máte od 3 do 5 učit, nastavte si v aplikaci Freedom, že od 3 do 5 nemůžete chodit na sociální sítě a další rušivé stránky. Pokud se máte učit, ale prokrastinujete hraním her, hry si zaheslujte a hesla dejte vaší mamce a ty hesla vám potom může dát jedně tehdy, když splníte nějaké své cíle. Přiznejme si to, jsme lenoši. A vždycky si vybereme činnost, která je nejlehčí. Přizpůsobte své prostředí tak, aby ty prospěšné činnosti bylo možno odstartovat okamžitě. Naopak požírače času si co možná nejvíce znepříjemněte. I obézní člověk, který se snaží zhubnout, nezhubne, dokud ze a ledničky nevyhází veškeré Nezdravé jídlo. Bude pro něj snažší sáhnout po čipsech, než si pracně připravit salát. Všechno to krájení, míchání, dochucování, tak si raději šáhne po nějaké zmrzliny nebo čipsech a bude si jíst tohle. Ale pokud doma nebude mít nic jiného než lístky salátu, nezbyde mu nic jiného než ten salát udělat a jíst tohle. Meditace. Asi před dvěma roky jsem postupoval takový malý experiment. Týden v kuse jsem půl hodiny denně meditoval. A musím uznat, že to mělo celkem dobré účinky. Po meditaci jako bych zapomněl na nějakou prokrastinaci. Bylo pro mě přirozené se pustit do práce a něco produktivního dělat. Nejsem v tom rozhodně sám. Vědecký výzkum prokazuje, že meditace pomáhá. Třeba se soustředěním, vnitřním klidem a spokojeností. Meditace je snadná. Rozhodně nemusíte sedět se založenýma nohama a mít před sebou nějakou sošku budy. Stačí, když se snažíte zastavit svůj proud myšlenek nebo myslet jenom na jednu věc. Taky pomůže, když vnímáte jenom svůj dech. Aby vám meditace pomohla, nemusíte každý den meditovat půl hodiny, jako jsem to ve svém experimentu dělal já. Podle mě stačí nějakých pět minut, prostě zavřete oči a soustředte se na svůj dech a na nic nemyslete. Pokud vás nějaká myšlenka vyruší, snažte se jí výdechem poslat pryč. Nezměníš se. Raději si vzpomeň na své hluboké motivy. Když na to přijde, umíme se poměrně dobře vymlouvat a obhajovat své špatné chování. Máte psát bakalářskou práci, ale vůbec se vám nechce, tak si řeknete, že to napíšete zítra, že se nic nestane. A nebo se vám nechce cvičit, tak si řeknete, budu cvičit zítra. Ve svých výmluvách často spoléháme na to, že naše budoucí, zítřejší já, bude lepší. Ale víte co? Nebude. Nejsem z těch, kteří by vám tvrdili, že se nikdy nemůžete změnit. Ale každá změna je postupná. Nikdy se nestane ze dne na den. Pokud se nějak zachováte dneska, je velmi pravděpodobné, že se zítra v podobné situaci zachováte úplně stejně. Kdykoliv se přistihnete při spoléhání na to, že vaše zítřejší budoucí já bude soustředěnější, spolehlivější, bude méně prokrastinovat, tak si vzpomeňte na mě. Ne, nebude. Pořád budete stejně líní blbci. Raději se v podobných situacích sami sebe zeptejte. Co kdybych se takhle zachoval pokaždé? Bylo by to dobré. Dobré. Co by na to řeklo moje starší já, kdybych se takhle rozhodl? Jde o to, abyste se donutili situaci vidět takovou, jaká je. Uvědomili si, že to, co uděláte dneska, předurčuje i to, jak se zachováte zítra. Dále může pomoct řetězec otázek proč. Když se přistihnete, že se vám něco nechce, zeptejte se proč je tohleto důležité. Na základě vaší odpovědi složte další otázku. Proč je tž, tohle důležité? A tak dále. Při nějaké páté otázce, při páté odpovědi dojdete k vašim nejhlubším motivům. A jejich připomenutí vás často dokopek akci. Proč bych se měl učit? Protože chci být chytrý. Proč je důležité být chytrý? Protože se chci živit svou hlavou. Proč je pro tebe důležité se živit hlavou? Protože chci pracovat z domova, mít na sebe více času a mít čas i na své projekty a tak dále. Tyhle otázky nám pomáhají ustoupit a vidět život s nadhledem. Uvědomíte si, že úkol domatiky už neděláte jenom pro svou střelenou matikářku, ale že to zároveň nějakým způsobem souvisí s vašimi hlubokými hodnotami a motivy. Sleduj svůj progres. V loni jsem se na vlastní pěst učil španělštinu a ke studiu jsem mimo jiné používal aplikaci Duolingo. Aplikace vám ukazuje, kolik dní v kuse jste aplikaci používali pro učení se španělštiny nebo nějakého jiného jazyka. Znáte mi, jsem celkem poctivý a dostal jsem se do bodu, kdy jsem aplikaci využíval už nějakých 250 dní v kuse. Tohleto číslo mě opravdu hřálo u a nutil mě každý den aplikaci používat, jenom proto, abych nepředušil do svoji sérii. Ale abych byl upřímný, tak učení se pomocí aplikace Duolingo už nebylo na mé úrovni eh efektivní, už to prostě bylo zbytečné, bych řekl. Na příkladu jsem chtěl ilustrovat to, že sledování jakéhokoliv progresu je nesmírně motivující. Jestliže nějakých 10 nebo 12 dnů v kuse cvičíte nebo si čtete, nebudete chtít svou sérii za žádnou cenu přerušit a začínat od nuly. Sledujte podstatné činnosti ve vašem životě jako návyky. Používat můžete aplikaci Strides, Habitify nebo Habitica a úplně vám vystačí i kalendář, ve kterém si uděláte křížek nebo nějakou fajfku, že jste daný návyk ten den udělali. Není snad nic více motivujícího, než vědět svůj postup. Když vidím, že se mi daří, že nějak postupuju, tak mě to nutí ještě více makat. Sledování vašich úspěchů vás donutí, abyste ani příště neprokrastinovali. A věřte mi, že je celkem uspokojující, když můžete na konci dne očkrtnout, že jste daný úkol splnili a prodloužili si tak svoji sérii. Děkuji vám za zhlédnutí videa. Typy si prosím vyzkoušejte v praxi, jedině tak nebyl čas strávený sledováním tohoto dlouhého videa zbytečný. Do komentářů mi prosím napište, jaké činnosti nejčastěji odkládáte na později. U mě by to byl rozhodně úklid a odpovídání na e-maily. Pokud se vám moje práce líbí, mrkněte se na moje e-knihy a online kurzy. Zaměřuje se v nich především na efektivní učení a něco jsem napsal taky o koncentraci. Zakoupení mě hrozně moc podpoříte. Děkuju. Pokud mě ještě neodebíráte, přilaste mi odběr a těšit se můžete na další videa o produktivitě, efektivním učení, time managementu a nebo třeba osobním rozvoji. A nezapomeňte zazvonit na ten zvoneček, ať víte o každém dalším videu. Já se na vás těším u nějakého dalšího videa. Mějte se hezky, ahoj!